Milí petrolheadi, ja by som bol veľmi rád, keby ste podobné veci neskúšali doma, pretože tento odborný test, vysoko odborný test je prevádzaný pod dohľadom profesionálov a kaskadérov. V dnešním testu máme auto, které tu stojí za mnou. Bohužel vám ale nemůžu říci, co je to za auto, co je to za značku a za model, protože mám zavázané oči. V tom právě ale spočívá pointa dnešního netradičního testu. Nebudeme ani tak zkoumat jízdní vlastnosti toho auta, jako spíš provedeme psychologický výzkum. Jestli poslepu dokážu poznat, jak se auto chová, jaké má ovládací prvky a jestli je v podstatě dobrým autem. Tento experiment samozřejmě nemůžeme provádět v ulicích Prahy za plného provozu, takže budu odtažen na nějaké neznámé místo. Upozornenie pre všetky environmentálne organizácie. Počas tohto testu nebolo ublížené žiadnemu petrolheadovi. Jelikož víko kufru nelze otevřít zevnitř táhlem jako u amerických aut, musím si zahrát na MacGyvera a vysvobodit se z celkem pohodlného zavazadlového prostoru svou rybičkou, ale to už si sedám za volant. Tak podle zvuku dveří bych řekl, že ty dveře tam ještě pořád drží, takže to auto nebude sestaveno někde na Dálném východě, jako třeba Aston Martin nebo Jaguar. Volant se mi pozdává kulatý jako v každém běžném autě, dokonce i tříramenný, takže auto bude mít asi trochu toho sportovního šmrncu. Ještě zkusím najít šaltpáku. To není šaltpáka. Tak to bude asi rukáv. Ne, to je nohavice. A tady je šaltpáka. Ta bude, počkejte. A manuál, dobře, tak by to opravdu mohl být sporták. Ale jaký to je sporták, to si vyzkoušíme až během jízdy. Ale nejdříve mi Miro zopakuje základy řízení. Zaradíme jedničku, uvolníme ručnou brzdu a volant mírně natočíme doprava. Dobře, pane instruktore. Přijel jsem kanál. Jenom bych chtěl upozornit, že ten kanál jsem necítil třeba v sedačce nebo v řízení, ale pouze jsem ho slyšel. Vymačkneme si spojku a jemně zabrzdíme a posouváme se dopredu. Kam dopředu, takhle? Po chvíločku zastavíme a zastavujeme. Dáme plný ľavý rejt. Plný. A pomaličky se rozběháme, velmi opatrně. Povolovat už asi? A už povolujeme. Vyrovnáme riadenie a ideme ďalej. Ja by som len rád podotkol, že automobily a chodcov, ktorých vidíte okolo, to sú všetko len počítačové simulácie. Bezpečnosť je prvorada. Já si zkusím přeřadit na dvojku jenom. Mohl by si popísat všetkým divákom svoje dojmy. Točíme plný Máš pravdu, že se to řízení hodně zlepšilo, když jsem se rozjel. Fakt a už pomaličky vyrovnáváme. Pomenej. Teď jsem trošku cítil, já nevím, jestli to bylo tvojí rukou, ale cítil jsem možná trošku změnu povrchu. Ale jo, je cítit asfalt. Cítím ho. Může si pridať a zaradiť dvojku. Pribrzdíme si. Malinko doľava natočiť. Mám jet? A tu nás zastavíme zase. Zastavíme hneď. Plný ľavý. A stojíme.
To jako teď dávám přednost někomu. Přesně tak. Jen by mě zajímalo, co by na to asi řekli v pojišťovně, u níž může bourat i šimpanz. Podle zvuku mi přijde, že ten motor bude určitě menšího objemu, tak 16 stovka, maximálně 18 stovka. Řízení mi přišlo, že bylo trošku odtažitý, bylo přesný, lineární, podávalo hodně informací, ale stejně mi přišlo takový nějaký. Řazení mi přijde taky trošku bez citu, je přesný, ale není v něm cítit ta mechanická síla a prostě člověk přes tu ruku necítí, že se tam ty kolečka v té převodovce točí. Plynový pedál mi přijde úplně normální, možná na poměry moderních aut mi přijde, že je i trošku ostřejší a hlavně je přímej. Tak boční vedení sedačky mají docela dobrý, obstojný, hlavně v oblasti peder. Boční vedení je kožený, spíš bych řekl koženkový podle omaků. Ovšem ten prostřední polster je takový příjemný, jak komunistický kanapé z 80. let. A docela bych odhadoval, že bude i béžový. Řadící páka mi přijde až taková moc zbytečně přeplácaná a trošku mi přijde, že bude mít i takový futuristický tvary. Prostě by mohla být jednoduše kulatá nebo mít jednoduchý tvar, ale ta pojistka na zpátečku je divná. Takhle to celý je divný. Máme cipěvky. Co to je za kolečko? Větrák. Ne, teplota. Celkový posaz je prostě dobrý. Nepřijde mi úplně nějak třeba nízký, ale řekl bych, že to auto bude sportovní, nebo bude mít aspoň sportovní naturel a bude se chtít aspoň sportovně tvářit. Ale neřekl bych, že se jenom sportovně tváří, řekl bych, že i trošku toho šmrncu bude. Podle toho, jak jezdí, že všechny ovládací prvky prostě fungují tak, jak si představují, že by u auta měly fungovat. I třeba u obyčejného mainstreamového auta na nákupy pro rohlíky, tak si myslím, že to funguje tak akorát adekvátně, abych se i možná mohl trochu pobavit, když ráno ve 8 vezu snídani celý rodině. A pro tu snídani mě teď trochu svěžněji doveze Miro. Akurát nevím, či bylo rozumné ty věci nechávat tak v kufri, no, to bude muset být opatrným zatáčkám. Podle mě přišla přesně taková ta old fashion zábava, která mě baví s předokolkama. Docela příjemný zvuk, takový hezký, hladký lineár, vůbec není cítit, že by se to auto trápilo. Zkus trochu popisovat aj svoje dojmy, trebárs od podvozku, nevnímat len zvuk motora, a nějak, trebárs ako sa nějak, to chová. já nevím, přijde mi to v celku docela komfortní, už moc. Ale ono to je asi nový auto, jo? Přesně tak. Ale celkově mi přijde to auto, že je trošku takový old fashion, postavený prostě podle staré školy, tak jak by mělo být. Ne podle nějakých moderních požadavků zákazníků, že to chtějí mít prostě co nejtižší, co nejkomfortnější. Takže to má prostě ty hodnoty aut před 10 lety. Ja som mal pocit, že toto auto sa práve chová ako to keby starý, ten old fashion auta. Jo. Nebol som si tým istý, pretože tým, že človek neustále testuje nové vozidlá a to chovajú sa potvrdil, tak, ako jasne, som hovoril, tak si mi v podstate potvrdil to, čo som si o tom aute myslel. Naozaj chová sa proste tak, ako sa chovali tie autá kedysi. Teď mi vlastně došlo, že vy vystupujete a nastupujete do toho auta normálně svýma zadníma dveřma, takže to auto je 4dveřový a to mi úplně kompletně změnilo mý odhady, protože jsem myslel na nějaký 2dveřový auto. A to si myslím, že je výborná vizitka. Tak nejdřív jsem měl teda tipy na Hondu CRZ, protože mi to auto přišlo fakt trošku se sportovním šmrncem a pak jsem si ale dohodli na tom, že to auto je 4dveřový, protože jsem si všiml, že zadní dva pasažéři nastupují ze zadu, aniž by odklápili přední sedačky. A mým dalším tipem je možná 508, ale to usuzuje jenom podle toho, že ještě v Autokaru nebyla v testu, takže by teď mohla být redakce, kdyby
pak mě ještě napadá možná Focus, ale co o něm psala britská redakce, tak mi přišlo, že by neměl být takhle dobrý. Dáme to dolů, takže moment pravdy. Říká, teď vůbec nevidím. Tak tohle bych vůbec nečekal. Ale jsem rád za to, že takovýhle auto dostupný dokáže to fakt tolik nabídnout. To jsem fakt rád, že ten svět ještě úplně není zmagořený. Překvapený? Hodně, hodně. A jo, Myslím, že touto bombou bychom mohli skončit.